Obchodníci z Pražské ulice si pro vás o následující víkendu připravili vánoční koncerty zde na Václavském náměstí. Vážení Příbramané, spolek Pražské ulice si pro vás připravili již tradiční adventní koncerty, které se uskuteční zde na Václavském náměstí. V sobotu 12. prosince od 10:30 vystoupí pan Šimůnek, který zahraje na žesťové nástroje vánoční koledy, a v neděli 13. prosince od 10:30 vystoupí dětský pěvecký sbor pana Chvalníka a skupina Salamandr. Samozřejmě, že kromě koncertů budou oba dva dny otevřeny obchody v Pražské ulici k vašim vánočním nákupům. Přijďte navštívit Pražskou a Dlouhou ulici, kde si pohodlně a bezpečně nakoupíte a můžete díky koncertům nasát vánoční atmosféru. Těšíme se na vás. Přijďte si proto užít o víkendu vánoční atmosféru do Pražské ulice a na Václavské náměstí. Z Příbrami Klára Stibodová.